شوهر جان. No, Marinette, tohle je pro tebe. Stojím sám a k tmám se řítím. Adrian zpívá pro tebe, Marinette. Adrian zpívá pro tebe. Však teď zpívám, co cítím. Co cítím. Nemusíme se brát či dávat. Sliby hloupé snít o delfínech. Delfín! Jenom zpívat teď mě nech. Jenom zpívat teď ho nech. Díky tvé kráse moje cesta má své cíle, jen jméno tvé už ve svém srdci mám. Tak v tónech svých se utápím a sním. Ty tóny zní, a že jsou tvé, to vím. Jen díky nim můžu tady stát. A skrze ně ti právě říkám, mám tě rád.